byla pěvřina, řemeslná dílna, kutilská laboratoř a je vlastně určena pro každého, kdo si chce vlastníma rukama něco vytvořit, vyrobit si svůj vlastní originál. My jsme v těchto prostorách teprve měsíc. Díky grantu nadace ČES jsme mohli vybavit základní stroje a zařízení a v tuto chvíli máme zkušební provoz. V rámci toho zkušebního provozu zajíždíme ty stroje, zkouší je ti pracovníci, vlastně lektoři, kteří potom tady budou vést kurzy. Plánujeme v brzké době otevření. Do dílny vlastně bude moct přijít každý, kdo má nějaký namyšlený projekt. Jo. Zakoupí materiál, přijde k nám, vyrobí a objemnější výrobky vlastně můžeme i dovést domů. Je lepší mít ten materiál vlastně připravený a zakoupený. Nebudeme fungovat jako prodejna, že tady budou veškeré profily, veškeré délky a šířky toho materiálu. Nějaký zbytkový a odřezkový materiál tady vždycky bude. Hobbylab zapůjčí stroje a nářadí. Pobytné vlastně se bude pohybovat od 200 korun za 2 hodiny přes 400 korun za 3 hodiny, 500 korun za celý den od 9 do 9, 800 korun za víkend od 9 do 9, až po měsíční za 1500 korun. Věkově to není omezené, třeba studenti, kteří odchází ze školy a nemají vlastně ještě peníze na vybavení dílny, nabízíme i v pronájem pro ty, kteří už jako částečně, dejme tomu, své výrobky prodávají za 4000 měsíčně. Budeme mít program pro rodiny s dětmi. Program bude zaměřený třeba výroba ptačí budky, výroba stojánku, výroba stojanu na tušky. A na to ten materiál bude tady nachystaný. Plánujeme kurzy svařování kovů, různé kombinace dřevo, kov a kombinace dalších materiálů. Když se vlastně někdo něco rozhodne sám vyrobit, tak se vlastně stačí zavolat, napsat přes webové stránky a vždy tady bude nějaká přítomná osoba, nějaký lektor, nějaký vlastně dozor dílny, který vlastně ukáže práci na těch strojích, vysvětlí, kde co je a podobně.